v cestě máš hory a strže s láskou to zkrátkou vzít můžeš. Oh yeah, oh yeah! No ano, si to, ty teď už tě poznávám. Já tě poznal hned. Zdravím, já srdečně tě zdravím, podívej se na mě. Jak vyrostl a zesílil. Ano, to by byl správný parád pro nás! Vidíte, jak se neholíte? Asi jako orel mezi slípky. Cokoliv, co dělat, mám je moc těžké. Nad mé síly, myšlenky moje rozvětvené, spletají se do jediné. Všechno je trochu jeposem. Já? Jakobych? Něco? Cítil. Žijí.